Krupce slavila nedávno další obyvatelka více jak stoleté narozeniny. K dožití úctyhodného věku jí přišli popřát i z městského úřadu v čele se starostou města Zdeňkem Matoušem. Paní Aneška Kurandová měla manžela, děti a samozřejmě nyní i vnoučata. Narodila se 19. srpna roku 1912 v obci Úhřice v okrese Kroměříž. Bylo jí tedy nedávno 101 let. Oslavenkyně pocházela z poměrně rozvětvené rodiny. Měla jsem, mám říct kolik? Ano. 6 bratrů, 6 sester. Yes. Tak jsme nás pěkná rodinka, jenomže už jsme dva. Paní Kurandová odešla do Krupky za manželem. Měla 2 děti, syna a dceru. A vnoučat na Moravě jsou kolik? 3. Na Moravě jsou 3 a tady je 1. A právě vnučka se nyní o paní Kurandovou stará. Ve svých 101 letech je ještě pozoruhodně vitální a poměrně duševně svěží. Babička má ráda strašně sladký, takže určitě tím balíčkem jste jí udělali radost. Kousíček ještě chodíš na špacír, viď? Malinko po zahrádce a ráda kouká na ptáčky. A má tady pejska, toho jsem teď musela. Tak, tady má pejska, to je kamarád. Návštěva u paní Anešky Kurandové byla milým setkáním generací.